Čau lidi a vítejte po hodně dlouhý době opět u hry The Binding of Isaac. Dneska bych chtěl hrát za... Random, ne. Dáme si Eevee. Hraju to opravdu po dlouhý době. Jo, dobrý. Už jsem si připomněl ovládání. Tyjo, tam se podívám, když tady nějaký srdíčka najdu. Protože... jsem zvědavý, jestli tam bude něco dobrýho nebo špatného. Jediný, co je na ty Eevee taková škoda, že... má hrozně malej damage. Ze začátku aspoň, jo. Máte prostě... jenom jednu čárku... Jednu čárku damage. God damn it! Held down? Are you kidding me? To jsem nemohl dostat lepší pilulku do začátku, už vidím, jak to budu za chvilku restartovat. Nebo že bych to začal natáčet rovnou znova? A zkusíme to dál. No takže tím pádem teďka nemůžu jít do týhletý... Ani bombu nemám. Nemůžu jít teďka tím pádem semhle. Doufám, že mi boss dropne health upgrade. Nam. Ne, samozřejmě ne. Dostanu damage upgrade a range upgrade. I když tam píšou tears up, tak mi to zvedlo o jednu čárku damage. Ze začátku má Eevee vždycky jenom jednu. A jdeme dál. Jinak to, co jsem sebral, je Game Boy. Když to můžu to aktivovat jednou, myslím, za 6 místností, možná míň, nevím. Jsem nesmrtelný a pokud mě budou chybět, oh. Pokud mi budou chybět životy a já s tím někoho zabiju, tak se mi doplní životy. Jo, půl srdíčka se doplní. Jak to, že prošli skrz? Oni, viděli jste to, oni prošli skrz? Výhoda, že mám jedno červené srdce, je to, že můžu jít sem, ale tohle mi za to nestojí. To je jenom tears upgrade a dostanu k tomu kartu. Tarotovou kartu, která může být úplně náhodná. Blablabla, která je náhodná. A chápete, jak to myslím. Prostě to dropne náhodnou darotovou kartu. Jo, takhle jsem to chtěl říct. So far so good. Potřebuju bombu. Dvě, aspoň dvě. Tady je totiž modrý shooter. A ten by se mi tuze moc hodil. Pojď sem. Klíč! Já dva bombu! Hele, kámoš. A je to fakt, hej on, je to fakt kámoš! Já mu dám půlku červený srdce, já jsem to udělal kvůli tomu, že dostanu extra damage a budu tady v tom stavu, ale... on mi dal i tohle. Teď jsem měl omdemika hodně moc možností. Moc možností. Sugar. Potřebuji víc životů, potřebuji životy. Potřebuji víc červených srdcí. Všechny si je přeměním na modré srdce a pak... a teď mě hitnou. God damn it! Potřebuji klíč, prosím dropni, tam je tady bombu, prosím, nebo klíček, prosím. Oh, zlatý klíč. Oh shit, takový dobrý předmět a zrovna pro Eevee, která potřebuje modré srdce. A já vlastně můžu do obchodu tím pádem. Svíčka! No to ne, to chci. Já chci svíčku. Doufám, že to zničí ten modrý šutr, ale pochybuju. No. Dobrý. Přemýšlím, jestli mám jít tam nahoru pro ten Tears upgrade a kartu. V nejlepším případě by mi dropl Hierofanta, což by mě dalo dvě modrý srdce, anebo můžu jít na bose. OK, jdeme na bose. Může mě dvakrát trefit, pokud mě jednou trefí. Oh, tady je taky modrý shooter! Pokud mě jednou trefí, tak si aktivuju tu packu. Yep. Tohle je šampionský boss, šampionská verze. Táčku, běž do něj! No, konečně se zaagroval.
Nemám rád tenhle útok. Já tyhle ty bosse nemám moc zážitý. Tyhle ty šampionský verze. Fuj. To je naslušný takhle zvracet na lidi. Teď když nejsem člověk. Tady v této hře. Krampus? Nope. OK. Já potřebuji bomby, já jsem tady nechal dva modrý šutry, chápete to? Já jdu nahoru tady do Titi. Budu tam bojovat s bossama pak. Ale jo, já to riskuju. Teleport? Judgment, OK. To je dobrá karta. To spavne takovýho žebráka, který mu dáváte peníze, on vám pak může dát nějaký hustý věci. Může, ale nemusí. Ale potřebuju víc peněz. Když tak, jestli najdu nějaký další peníze, tak v dalším levelu, tak ho tam aktivuju a dám mu peníze, pochopitelně. A budu doufat, že mi něco pořádného dropne. Tak, teďka by tady měly být dva malí Larry Juniori? Takže budu tohle? Tak tři. Jsem to přece jenom dlouho nehrál. Klid. Ne! To bylo hodně těsný. Jinak co dělá ta vlastně ta čapka, co jsem sebral, taková ta, teď nevím, co mu říká. Zase opět, taková ta čapica, co jí nosejí papežové. Tak, ono to dělá to, že to navyšuješ, nevím, navyšuje to prostě drop modrý srdcí. Z čehokoliv. Za dokončení místnosti. Vypnout to, že to může vypadnout z nepřítele, z truhly, ze šutru. Tak, konečně bomba, to je moje první bomba tohleto snad. Pavouk, hodně pavouků, au. To mě snad poprvé za celou hru trefili, ne? A nevím. OK, peníze, ty se hodí. Píper. Nic moc. Ale lepší než nic. To oko, který tady teďka lítá, to je vlastně moje. A když to trefí náhodou nějakého nepřítele, tak ho to pochopitelně zraní. Mám 12 mincí. Co tady je? Zatím ne. Oj, tyhle ty nepřátelé jsou silný. Srdíčko. Ach, to nepotřebuju. Do obchodu bych se chtěl možná podívat, pokud najdu ještě peníze. A já mám vlastně toho Judgmenta. Sakra, tolik možností. Ale taky bych se chtěl podívat do té arény, co je v ty truhle modrý. Oni z ní, určitě z ní bez tak vypadnou pavouci, anebo trollbomby. Ne, z ní nepadají snad trollbomby. Jo, padají taky. Tyhle ty jsou úplně... Pro mě jsem nejhorší nepřátelé v těchto levelech, protože tyhle ty malí, rychlí marchanti jsou strašně nepředvídatelný a strašně rychlí. Momentíček, jenom úplně rychlá pauzička. Dobré, pokračujeme, omlouvám se za vyrušení. Oh, peníze, nice. Já omylem odemknu ten obchod, jak půjdu okolo. Neodemkl jsem ho.
Takže nejdřív ty. Pojď. Co dáš? Pokud mi zbyde ještě 15 peněz. OK, děkuju. Což mi nezbyde. Tak bych šel do obchodu. Mapa! Mapa pokladů! Takže teďka vím, kde je secret místnost. No tak, kde je? Proč to ne... Mám tady mapu. Ona už mapa neodhaluje tajnou místnost. To tak vždycky přece bylo. Are you kidding me? Teď jsem jako dost zmatenej. Au, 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 au. Jsem tam stál jak tvrdý I. A znovu. Tyhle jsou svině, páč dávají damage za celý srdce. Hele, bomba. Mrkneme, jestli tady náhodou nahoře není tajná místnost. Měla by tam být. Není. Zároveň otevřeme truhlu, který je připíňáček, který dělá to, že občas střelíte spektrál slzu. Teďka to bylo vidět, byla taková bílá. A tyhle ty slzy lítají skrz šutry a různé překážky. Ne, tyhle ty... Největší svináci. Pardon. Ale hodně jsem se bál, že mě to trefí. A půjdeme ještě do ty are... Ne, dřív půjdu na bose. Já jsem zvědavý docela, co by v tom obchodě mohlo být, no ale... Pokud by to byla svíčka, znova, tak... tak nevím, jestli bych ji bral. A pokud by tam byla Book of Revelations, tak taky nevím, jestli bych ji bral. Au, au, au. Jsem byl hodně... vystrašený, že mě to trefí! Hezky! To už jsem tady dvakrát měl takový štěstí v téhle místnosti, jsem si myslel, že už mě tady dvakrát trefí, tady ten čůča. Čůča! Jo, přesně nějaké to čůča. Jo, srdíčko, super. Přesně takovýhle potřebuju, žádný červený. Nejsem masožravec, jsem bíložravec, jím jenom modrý srd. God damn it! Není to tu. Ale když s tímhle můžu lítat. Můžu si tady někde na tom levelu sebrat něco, kde by se mi hodilo lítání? Už to, tu bibli nechci, aby se objevila někdy příště, takže ji použiju. Tak, teď mám lítání na jednu místnost, když máte bibli, jinak ta bible instantně zabije maminu nohu a mamino srdce. Pokud si ji samozřejmě přinesete do té místnosti. Nevím, kde by tady měla být tajná místnost. A prosím, jo, jo, lakr, lakr, to jsem já, tralalala. Dostal jsem dvě modrý srdíčka, tak oni nechci zrovna přijít. Ladytady, ladytada. A, dobrý, nesmím se nechat trefit. Ještě, že jsem sem zašel, ty brďo, dvě modrý srdce, to je... Eňoňuňo, to je... Já ty nepřátelé nemám rád, jelikož se pořád znovu zrozujou. Skládají se jako puclíky! Oh, sugar! Nice, tak to jsem dobře vychytal. Hej, jsi vychytal! A bomba z toho je, ještě k tomu, jako bonus. Mně chybí jedna jediná mince a šel bych do obchodu. Mám 14. Když mě štve, že ta mapa mi neukázala tajnou místnost, já vůbec nevím jako prostě na fuck. Vidíte tady v tom levelu, tak tam asi nebyla tajná místnost, ale why? Tell me why? Oh oh. Nejdřív se podívám, co je tady nahoře za místnost. Aha, tam je regulární další místnost. Cajk. Mince! To potřebuju. Aha, tak to není úplně regulární místnost, ale tohle je nejhorší místnost v celé hře. Já se do té místnosti za jiný ještě nechci bombit. V případě, že ve okolních místnostech by byly třeba nějaký modrý šutry u zdi,
nebo že bych tou bombou mohl třeba otevřít přístup k nějaký truhle, či tak. Takže nejdřív obejdu vlastně ty místnosti okolo, pak otevřu tu tajnou místnost. Tyhle nemám rád, páč, když vás trefěj. Já nemám rád žádný nepřátelé v této hře, jo, když tak. Protože když vás tyhle ty parchanti trefí, tak vám se berou peníze! A pak jste chudí. A oni hodí teďka, on hodí tu zabitou bombu. On ji hodil! Já jsem byl v pasti, v rohu. Prosím, ať tam health, o, srdíčko, děkuji, prosím, ať tam health upgrade. Ne, je tady range upgrade. To se mi nechce riskovat. Takže jdeme do té tajné místnosti. Přemýšlím, jak to tady nastražit, abych se dostal i k tomu klíči zároveň, ale to nepůjde. Ne, to nepůjde. Grrrt, je tady grrrt! Není, oh, takových peněz. Tak to bude grrrt v obchodě určitě. Já nebudu mít takový štěstí. Když tady je takových peněz, tak samozřejmě teďka... Ne, v obchodě bude grrrt, ty peníze neutratíš, ty už ti zůstanou do konce hry a na nic je nevyužiješ. Ani automaty nepotkáš, ani žebráky nepotkáš. Potkáš jenom grrrt a teď ti ty peníze všechny sebere a pak budeš smutný. Jojo. Takhle na mě mluví hra. Kam jsem to šel? Tady je docela lákavý tam mít. Ale přijdu tím o jedno celý modrý srdce. Fuck it. Prášky. Renchup, OK, to jsem rád. Bad trip, jo, přesně, přesně z toho důvodu jsem si stoupnul ke dveřím, abych stihl ještě projít. Takže jsem vlastně vyměnil 1,5 modrýho srdce za range upgrade. Řekl bych, že by to podobně dopadlo, i kdybych šel do té arény s bossem, kde je ten podpatek, který vám zvýší range asi o 2. A já to upřímně moc nepotřebuju. Spíš tears upgrade bych bral. Ale je tady obchod a tady nám místnost s pokladem. Oni ničí ty hovínka, pitomci. Jsou šťouralové, šťouraj se v babcích. Fuj, hovňousci. Po čem ty hovňousku dostaneš podle mě? Nabrečím ti do ksichtu a bude tě to bolet. Hahaha. Utíkejte! God damn it! Děkuju. Děkuju za tu modrý srdíčko. Ta knížka je k ničemu. Dávám to na jednu místnost řízený střely. Greed, jsem to říkal. Moje peníze! Moje peníze po druhý! Moje peníze! Ještě nenasvounu, ale nepřítele. Nepřátele, poskoky jeho. Jsem přišel jedno modrý srdce. A získal jsem tam 3 peníze. A ještě jsem k tomu přišel o jeden klíč. To je špatný. Další penízek. Nechci. Nemám červený srdíčka, promiň kámo, ale jinak bych ti dal. Odpalovat ho nemá cenu, z něj vždycky vypadnou pavouci. Ne, píp, pochcánek. Nesnáším pochcánka. Hele, on tam nemůže, tak tady zůstane takhle za tím šutrem, doufám, že se nepochčí. Jak mě mohl trefit, když jsem byl za kamenem? Ne, nečuraj dolů, čuraj jenom nahoru. O, přišel jsem na novou taktiku, super. Jak zabít týpa, když máte takovýhle boss místnost, na který můžete mít ty šutry samozřejmě rozmístěný jinak. Ptáčku, ne, ten pták jde po tom voku. A jedno voko je moje a jedno voko je, aaa, jedno voko je cizí. Už jsou dvě voka cizí a jedno moje, co tady lítá po místnosti. Not cool. Wow, oči. Jupí. Další, prosím, ať je tam Sacred Heart. Oh, tohle se... Oh! Oh!
mám lítání! Fůl. Health upgrade. Protože mě to předtím udělal... Moment. Jo. Já si teďka letím zpátky pro ten klíč a pro tu bombu, co tam je. To tady nebudu nechávat. A jen co seberu tu bombu, tak bude opět maličičká pauzička. Pardon. Omlouvám se. A ty modrý, teda ty červený srdce asi s ním, abych si z nich udělal modrý. A... abych měl víc života. Ano. Já se mě mrzí, že tady nikdy na té mapě není červený srdce, protože abych mu dal, a když mu dám teďka, tak mi to vezme modrý. Protože nemůžete se dostat na nula červených srdcí prostě. Dřív to šlo, když byla nějaká starší verze, tak tam byl nějaký bug a pak jste byli vlastně nesmrtelný, když jste měli nula červených srdcí, tak vlastně nic netrefovalo. Takže já se vydám dál. Jinak ta karta, kterou mám, je The Fool. A co to udělá? Teleportuje mě to přesně na spawnovací místnost. To je v tomhle levelu teda tahle, takže když budu někde v trablích, nebo budu chtít tutý... Já jsem idiot! Jsem si mohl vzít ten range upgrade. Já jsem si z té arény mohl vzít ten range upgrade zadarmo. God... sugar. Damn it. Protože vlezl bych do té místnosti, sebral bych ten střevíc, ten botu s podpatkem a... teleportoval bych se tou kartou pryč. Jaký mám jinak range? 3 čárky. A tak to není špatný. Obchod. Baterka! Já ji nepotřebuju, ale koupím si. Nebo jako... takhle. S tím předmětem, který mám zrovna teďka, je k ničemu. V kombinaci s tím předmětem je k ničemu. Takhle se to... takhle. Jo. Ne, ten pták zabil, nebo to oko, něco prostě zabilo tu mouchu, já myslím, že jsem do ní nestřílel. A ona bouchla zrovna, když jsem prolítal okolo. Je to jinak, je tady automat, s tím si zatím hrát nebudu. Obyčejná truhla, mohl bych se tam tu samozřejmě teleportovat tou kartou, kterou mám. Ale na obyčejnou truhlu, v který může být naprosto cokoliv. No, naprosto. Úplně cokoliv, ne, tak se mi to nechce prostě na ní plítvat. Oh, damage upgrade, a tahle předmět jsem hodně dlouho neviděl. Opravdu hodně. Myslím, že to byl aj můj první předmět, který jsem v této hře sebral. To nevím, ale myslím, že tohle byl úplně můj první předmět. To ne, já už nevím. Abych zase nekecal. Možná jsem to v nějakém díle říkal, když jsem ještě víc hrál tuhle hru, tak jsem to věděl víc. Teď už se tak nějak vytrácí ty znalosti z téhle hry, ale stále z toho pamatuju dost. Já vím, že je tam tajná místnost. Au. Jo, ještě když jsem si ty červený srdíčka nepřeměnil, ano. Kdybych našel třeba Blood Bank a našel červený srdce někde po okolí, tak abych z toho měl peníze, případně health upgrade, takže bych si pak měl víc modrých srdcí, jelikož bych to přeměnil. Kdo ví, tak ví, kdo neví, tak nebude vědět, jelikož by se měl podívat na nějaký starší videa z Fizáka ode mě, protože jsem to tam říkal.
To červené srdce zatím nechci vzít. Ale já se do té tajné místnosti jinak nedostanu. Whatever. Bych jinak musel vyplítvat bombu, kdybych... O! Oh, dešel. Ou! Oh, mobil! Takže já jsem zpět. Bohužel mě někdo volal. Takže ta pauza byla naprosto nezbytná. Já prozkoumám ještě tyhle ty ostatní místnosti. Já mám teďka menší damage, což se mi nelíbí. Tak. Zatím... No, tak já to použiju. Tak. Jak to, že mě to... Aha. Tak takhle? Ale furt nejsem proměněný. Uh-oh. Tak snad až přejdu a až vyjdu a zase vstoupím do nějaký jiný místnosti, tak bych se měl proměnit. Jinak si můžete všimnout, že tyhle ty nepřátelé mají oproti těm ostatním, oproti těm minulým, kterým byli ho dost podobný, mají otevřený oči. to znamená, že jsou akorát rychlejší, že vidějí, nejsou slepí, no. Je to logické a nepříjemné. Tak tohle bylo hodně drsný, se divím, že mě tam netrefili. Asi půjdu odpálit ten automat. A nebo ne, já půjdu hrát. Jdem trošku kimblit. Oh, Pretty Fly, to jsem přesně chtěl právě. A ještě jednu nejlíp. Nechám si asi 20 nebo 15 peněz, ještě nevím. Tak šup. Ať mi to nedává peníze, dá mi to Pretty Fly. Poslední pokus. Tak poslední dva pokusy. Moucha, není to Pretty Fly. Are you kidding me? To si schválně vezmu, jestli budu moct mít dva ptáčky. Protože tohle to občas vyvolá takového druhého ptáčka, neviditelného. No, je takový polo neviditelný, prostě průhledný. Který má jenom jednu nožku, protože tu druhou nožku mám já. Tyjo, jsem úplně zapomněl, jaký má útok, tady ten hulvát. A já bych se potřeboval nejlíp stoupnout nějak za něj, aby furt střílel lasery. Au. Proti tak jednoduchým bossovi, já se nechám tolikrát zranit. A já se nemám jak dostat za něj. Tak. Hurá, a už je to v pohodě. Prosím, health upgrade. Nebo nejlepší by bylo, kdyby dropnul meat, což vám dá jak život, tak damage. On to dropnul!
Sice to píše tears up, ale máte z toho damage. To není možný, já mám takový štěstí. Judgment. Podle toho, co bude v obchodě. Uvidíme. Jo. A Fool karta. Jo, The Fool. Se tady bude hodně hodit. Možná. To ještě uvidíme, co se stane u mámy, až jí zabiju. Cože, oni se vám tam normálně můžou naspavnovat, jako když zabijete mámu, že, tak tam nemáte už otevřený žádný dveře a musíte jít prostě do dalšího levelu. Ale pokud se tam tu vyportíte a vrátíte se tam, tak je šance, že tam budete mít třeba tu místnost s andělem nebo s ďáblem. Super greed. Žebřík. Žebřík je mi k ničemu toho judgmenta. Mám lítání. Ne! Ohohoho! Ještě že zrovna nestřílel. Toho jsem se docela bál. Tak ptáček ho zabije. Jo! Birdie kill! Birdie, sup birdie! No, takže teď už peníze nevyužiju nijak. Super! Aha! Jak jsem použil toho judgmenta v obchodě, tak on by dropl jakoukoliv věc, kterou si v tom obchodě můžete koupit. Jednou z těch věcí je zrovna žebřík. Řekl bych, že to takhle jo, takhle to funguje. Oh. Škoda, že mám nějaký červený životy. Nechci ho zabít. Dobrý. Pavouk! Jo, vidíte, mám dva ptáčky. OP kombo. Bez dvoj smyslu. Kurňa. Hej, Arkády, tak to je poslední možnost, jak utratit peníze. A to bych asi zrychlil, protože to je stejně nuda, tam budu jen tak běhat. Au! Ty srdce, ty srdce, Ty srdce střílej, jinak jsem tady nesmrtelný. Na tou propastí. Jak ty dva ptáčci jdou jenom po té masce, a ta je nesmrtelná, nejsou vůbec chytrý. Cajk. A nevím, jestli vám zrychlovat nebo ne. A stejně kde jinde už. Já už žádný jiný obchod nepotkám. A teď bych chtěl health upgrade. Když je tady ta banka na krev. Blanka na krev! Potřebuji jednu pretty fly. A ještě by byl hezky, kdyby mi dropl hovínko na hlavu tady ten. S těma skořápkama. No, tak budu mít po těch penězích celkem rychle. Tohle už jsme potkali, že jo? Range up. Už jsme měli tu pilulku jednou, takže... Cajk. Oh, ta klíče, první zisk od něj. Jinak mě furt dával jenom mouchy. A než bych ty klíče nějak extra potřeboval. Další dva klíče, děkuju. Jsem právě říkal, že je moc nepotřebuju. Bomby taky nepotřebuju. No, i když, ty by se trochu hodili. Takže teď už je nedostanu. Teď budu dostávat jenom klíče. Potřebuju klíče! Takže mi je nedej. Díky. Bomby nepotřebuju, takže mi koukej navalit. God damn it! To znamená, bomby nepotřebuju, dej mi je. Nebo počkat, možná to funguje naopak. Potřebuju bomby, dej mi je! Ne, nefunguje to. Trolí mě. Poslední mince. Zatím nebudu odpalovat tu banku. Na krev. Ale nevím, jak bych to řekl česky.
tajné místnosti jsme ještě nebyli, že? Ne. OK. Ne, on se vrace. Je tady moc velký chaos teď. No dobrý, teď už to není tak velký chaos. Já jsem nečuměl. Já jsem koukal jinám. No spíš jsem koukal nějak na tu obrazovku, ale nevnímal jsem, co se tam děje. Přemýšlel o tom, co jsem řekl. Teď už je... Au! Už nic neříkám radši. Pak dělám zbytečné chyby. Od tyhle chvíle uvidíte jenom profesionální playthrough, ale bez komentáře. Kecám! To je jenom rychlost. Jakou mám rychlost? Mám 4 čárky. No. Belt dává 2. Tak pojď. Jo, dobrý, už jeden umřel aspoň. Lovers. Fakt? Takže jsem tady ztratil. Nebudu používat kartu kvůli tomu, abych se tam tu odportil. Kvůli půlce modrýho srdíčka. Ztratil jsem tam půlku modrýho srdce a vůbec nic jsem nedostal. Ach jo. Zdvojnásobí peníze, to jsem nemohl najít dřív. Teď by mi to akorát dalo 2 mince. Což nedává moc smysl, ale OK. Citronáda! Dostám úplně nejlepší předměty. Ach jo. Ale jo, tak mám docela dobrý věci zase, nemůžu si stěžovat úplně. Já jsem ještě nebyl v té tajné místnosti, že ne? Ne. OK. Takže ještě nejdem na bose. ...38 peněz. Arkády, come at me, bro! Ne, nejdřív jdeme zabít bose, pak se ho tamtud odportím. Nesmím na to zapomenout, musím se ho tamtud odportit. Ne, proč je to zrovna tato máma? Ta spavnuje ty lepší nepřátelé z DLCčka. Šlapla si s pavouka, haha. Ne, 3 tyhle, rychle od těch dveří. Au. Au. Není to vůbec vtipný. Au! Mám dotáčky. Teď! Yes! Dobře to rozšlapla. Nice! Port pryč. A Polaroid bude epicky dobrý, protože mám samý modrý srdce, takže budu nesmrtelný na chvilku vždycky, když mě trefí. Já jsem to neměl rovnou přeměnit.
jsem na tom ještě mohl vydělat. Já jsem neměl rovnou měnit ten health upgrade na ty modré srdce, protože bych to ještě využil, protože po mapě je spousta červených srdcí, ale tak zdržoval bych vás. Hele, modré srdce, děkuju. Prosím, hovínka mi dropni. Dvě modré srdce, díky. Oh, nabírám zpátky síly, který jsem ztratil v boji s tou mámou. Prosím, to nepotřebuju. Ne, ať se nezabije hlavně. Uf. A jedno bílý srdíčko by nebylo? To on taky může dropnout. Zase klíče. Ne. Já jsem to opravdu chtěl. Ale radši jsem nic neříkal. Au. No dobrý, žije. Klíče. Klíče! Klíče everywhere! It's glitch madness! Key madness! It's madness. Madness? To sales Sparta! A this is key madness. Okay. Dělal. Něco mi dropni, prosím, něco normálního. Bomby, ty jsou normální, děkuju. Ještě jedny. Díky, tři bomby, hustý. Klíče si nech. Vidíš, jak se žony. A teď mi dej hovínko na hlavu. Ne, zjej tam už zase klíč. Já chci hovínko. Pokud to sleduje Bigans, tak ten je velký fanoušek toho hovínka na hlavu, protože pak vás mají mouchy rády. Já jsem toho taky docela... Já jsem za ten přeně taky hodně rád. O, další domodivý srdce. Nice. A já myslím, že půjdu... I když mám ten Polaroid, tak bych šel spíš na Satana. Protože nemám věci... Necítím se na to, že bych zabil s tímhle Izáka nebo Blue Baby. Posledních 11 mít peněz. A to mi ani jednou mi nedropl peníze. Ani jednou tam nenaskočil, že by mi je dal. Prosím, je to 33%, že to najdu. Která to může být? Vpravo? Uprostřed nebo vlevo? Uprostřed. Já jsem vzal to vpravo, ale jo, mám to! A tu banku tady budu ničit. A nebo jo. Ne. Protože když ji odbouchnete, tak máte větší šanci, že se vám spavnou místnosti s ďáblem. A to já nechci. Já chci spíš si zachovat ty andělské místnosti. Jo, tam byl opasek v té aréně s bossama, ok. Tak co, je tady nějaká tajná místnost? Ne. Tajná. Jsem myslel jako, že to, anebo toto. Tak jdem dál. Ne, proč Jutero zrovna? Proč zrovna úterý? Au. Ano, peníze? Ne! Má! I wasn't ready for it. Teď je dobrý, že mě mouchy vůbec neublížujou, takže... Takže mě nech bejt! Spousta bomb. To je paráda. A nějaký penízky.
Jo, on je tady boss room, já mám štěstí. A potřeboval bych buď nějaký něco na mezerní, nějaký lepší předmět. A nebo health upgrade. A dostanu Cube of Meat level 2. Což je OK, to beru. S tím nemám problém. Sakra. Ten ptáček uletěl za těma kozama mimo kozama? Kosama! Mimo obrazovku. Cube of Meat, level 2, takže další palebná síla, to se hodí. Tak tohle bylo hodně rychlý. Mě zajímalo, jestli zabijej i ty zombíky, ty lasery. Modrý srdce, come at me. Tak ne. Hide Priestess, to je hodně užitečný. To dá docela velký damage. Hanged Man, lítání, to už mám. Ten klíček ničemu pro mě už v tuhle chvíli. Myslím, že navyšuje drop. Ne, drop klíčů ne, ale myslím, že to navyšuje šanci, že se budou spawnovat obyčejný druhy. Nevím, co dělá ten klíč. Fakt to nevím. Koukám, že tohle díl bude docela dlouhej. A tady není boss. A tak já už je zabiju. Sice jsem to odbouchnul, abych se dostal pryč rychle, ale když už mě zranili, já jsem mrtvý. No a vidíte, srdce naspět. Kdybych utekl, tak bych tam jenom ztratil život a tak já jsem ho dostal zpátky. Doufám, že boss room bude tady v tom záhybu. Jo. Jinak tady je v tom Utero 1 a ve Womb 2, i ve Womb 1 a v Utero 2 vám všechno ubírá už jedno celé srdce, už tady nic nebere půl srdíčka damage. Takže se mi úplně moc nechce do tady té místnosti. Řízený střely na jednu místnost, tak to vyplýtváme. A boss tady není v tomhle záhybu. Tak, pojď sem. Typu, že bude úplně vpravo, ale já půjdu stejně doleva. Protože je to kratší. A co kdybych byl špatně s typem? Co kdybych to typoval špatně? Pojď. Bomba. Fistula na tu kašlu. Nebo na toho kašlu, nevím co to je. Au. A špatně jsem to typoval. Avšak je tady neznámá pilulka, která nám dá jeden život! Takže 3 modrý srdce. To je drsný.
Já jsem na ně předtím kašlal, teď ho zabiju. OK, no. Jo, to oko, jak tam lítá, tak to tam docela to kosí. Vidíte to? A nakonec to nebylo tak strašný a dostaneme... Avo! A ten boss byl nakonec vpravo. Počkat, já jsem říkal, že typuju, že je vpravo. Takže já jsem to netypoval špatně. Au. Nechci. Protože chci zůstat na půlce srdíčka, jelikož pak mám pokaždý nesmrtelnost, když mě trefej, a taky mám tahle ten bonusový damage a všechno. A rychlost. A jsem prostě takhle pod vlivem takového prokletí. Jo. A to prokletí je podobně pozitivní, samozřejmě. Nevím, co z toho chci, aby mi to droplo. Jo, Pretty Fly. Nebo modrý srdíčka. Teď by bylo vtipný, kdyby mi to droplo dolar. Protože vám to dá 99 mincí. Takový item. Aha, jsem si myslel, že tam už bude ta Pretty Fly, když tam byly tři mouchy. Ale ne, byla to úplně obyčejná moucha. Ach jo. Jsem tak trochu doufal v to, že to odrazí tu bombu, tak jsem se už tak nějak vyhnul. Nebo vzdálil, spíš aspoň. Nebo já půjdu asi do ty katedrály, já nevím. Ještě tady rozbiju ty ohýnky. Ale jo. Tyhle nemám rád. Au. Jak to, že nebouch? Fuck it. A tak tady už chvilku vydržím, ještě když mám teďka tu nesmrtelnost, tak jestli ho zabiju. Jo. Held up. Thank you.
Proč tady jsou všude tyhle ty? Ještě něco jednoduššího. No, v těchto chlebech už není nic jednoduchý. Au. Seru na vás. Haha, nestihně trefit. Au! Jsem byl spíš nesmrtelný, protože mě trefil. Doleva jdu. Relativně jednoduchá místnost. On se spavnul přímo ve mně, ten andílek. Are you fucking kidding me? A tady není boss. Ta truhla. Lákavý, nejdu tam. Protože bych pak musel bojovat s třema nebo s dvouma bossama a to se mi fakt nechce. Ne, a co jsem si říkal, nenech se trefit, dítě, tak primitivní místnost a já naletím do ty mouchy přímo. Čelně! Čelní srážka! Hele, tuhle pilulku jsme ještě neměli. Špatná pilulka. Tvá reakce! Oh, dobrý, a tak... Tyhle ty mouchy jsou celkem v cajku. Lepší než tam ty, co furt, než ty hlavy, co se furt rozbíhají ze strany na stranu. Spíš rozjížděj, fůl! OK, takže jdeme přece jenom nakonec do té arény. A nebo... Jo, do arény. Co bych ještě mohl jít tam doleva nahoru do té obytační místnosti, jenže bych musel projít přes tu místnost, kde jsem nechal ty nepřátele. A s těma se mi fakt nechce se vypořádávat. Nejsem si jistý, jestli mě trefil. Ale se... To jsem si neuvědomil. Jo. Au. A takže to bylo k ničemu. Protože sebral jsem tam dvě modré srdce. Ale nejsem si jistý, jestli mě tam ten červ v té aréně trefil, protože pokud ano, tak to bylo úplně k ničemu, pokud ne, tak jsem získal jedno modré srdce. Izaak is here. Sup Isaac, how you doing my friend? How you doing? I'll just cry at your faith. Ne, in your faith. In your faith, Todd. In your faith. Tu máš bombu. Sure, slimáku. Sure, slimáku. Flipandou. Avatakadabra. Blablablablablabla. Au. Skoro, že nemám poison touch. A vždycky, když jsem nesmrtelný, tak se k němu přiblížím, abych mu dal damage tím super meat boyem, který se kolem mě točí. Abych mu tam dal taky bombu. No tak toho zabiju ještě. Já nevím vůbec, kolik mám životů. Řekl bych, že dost. Ta pacička byla to nejlepší, co mě potkalo. A je dobrý, že jsem si vzal zrovna Eevee. Protože to se s ní hrozně dobře synchronizuje. Au. A jej, to začne být ošklivý. Pak začne spawnovat ty pitomí a díl. Dobrý. A už jsou tady nový. Ach jo. Au. Je mrtvej! A jdem do truhly. To jsem si fakt nemyslel, že se dostanu do truhly. Blbost. Úžasná věc. Úžasnější věc. A obstojná věc.
Já teď nevím, jak se tohle bude stakovat. Tohle to vám dá maximální damage a tohle to umožní, že střílíte 4 rány. Jako jestli budu střílet 4 obrovský střely, nebo jestli budu střílet jednu, která bude dávat 4x větší damage. Protože on, je tam pak nějaký ten limit toho maximálního damage, ale ono se to dá nějak, ne, prostě se to nějak přehalabaluje a je to pak epické, koukejte na to. Je to tak. 4, docela dost velký rány. Tady na místnost? No, vezmu si tohle. Protože tady už asi, lol, jak to nejkropí to mimino. Ne, to jsem zrovna nechtěl. Peníze. Jsem doufal něco jiného. Epic filters! Oh, 4x vydou, tak tohle vyšlo. Střílim ale pomalu teďka docela dost, ale dávám zase velký damage, jak můžete vidět. Hodně velký damage. Prosím boss, prosím boss. Je tady boss, a jej, tenhle nevím jak se jmenuje. Vrečt? Jo, vrečt. To je svině. Horší verze vydouva. Jinak ty videové všechny tam byly růžový, což znamená, že měli, myslím, že méně života a byli naspeedovaný. No, tak tohle vypadá hodně slibně. A to jsem si ze začátku ani nemyslel, že se dostanu do truhly. Hele, ale už si už vidím, kolik mám životů, takže se musím snažit, abych zabil Blue Baby. Toho Boomfrienda ještě nebudu to používat, až se tam budou spawnovat nepřátelé, tak ho tam pícnu. Jinak to, že spawnuje Blue Baby mouchy, mě je jedno, protože mám to hovínko na hlavě. No, já mu dám dost velkou čočku, mám damage, prostě ty 4 rány a to je epic. Au. Říkal jsem, že se mám snažit. Když já myslím, že tohle už bych normálně utankoval, bez toho, no. Jenom cyklu. Tak. Ono to udělá takovouhle návnadu. Oni se na to všechny naagrojou a pak to bouchne. A je to dobrý spíš proti nějakým nepřátelům, který jsou na blízko, který s váma běhají, než který se střílejí. Ale nemusel bych jako zase umřít teďka. Já už mám bomby, aha, si říkám, proč tam nedávám. Epic win, bitches. Nice. Takže tohle bylo Eevee. Tohle byla Eevee ve hře The Binding of Isaac s datadiskem Wrath of the Lamb. A já doufám, že se vám toto video líbilo. Po delší době zase Isaac, takže já hodně na chvíli zase budu mít pokoj. A uvidíme se tady u nějakých mých dalších videí. Do té doby se mějte hezky česky a zdarec.